pokud jste byli milí, vstřícní, navzájem si pomáhali, tak my se za vás přimluvíme. A společně už jenom vyčkáme chvilinku, než se rozsvítí stromeček. 3, 2, 1, teď! Zhruba 10 metrů vysoký smrk, který je z újezda u Mohelnice, se právě rozzářil tady na našem náměstí Svobody v Mohelnici. A to světlo, které vyzařuje, je tady s námi, ta naděje, kterou to světlo symbolizuje, je tady s námi také a bude tady s námi po celou dobu Vánoc. Ale když se podíváme blíž, tak každý jsme jedineční a každý máme tady na tomto světě místo a každý se máme respektovat. A to je ta symbolika Vánoc, kterou bychom si přáli, abychom drželi nejen v prosinci,